Tradiční sérii halových turnajů přípravek zahájil už v loni v listopadu fotbalový klub Tachov. Akcí pro fotbalové naděje připravil rovných 10. V pořadí pátý podnik se v místní sportovní hale konal v neděli 6. ledna. Dnešní turnaj je opravdu pro tu nejmenší věkovou kategorii, to jsou předškoláčkové první, první ročníky, takže ročník 2006-2007. Soutěžních týmů se v průběhu dne představilo celkem sedm. S obsazením všech turnajů nebývají podle Zdeňka Kropáče žádné větší problémy nikdy. Záměrně nechceme víc než sedm družstev, aby děti nestály dlouhou chvíli a aby to odsýpalo, jak se říká, že dneska sedm družstev jak z plzeňského, tak karlovarského kraje dorazili. Konkrétně pořádající FK Tachov nasadil mužstva hned dvě. V A týmu se představili takzvané 2006. -ky. V B -čku pak ti skutečně úplně nejmenší, tedy děti, které s kopanou začaly teprve před pár měsíci. Právě domácí derby také celý turnaj otevřelo. Ty 2007. Ty moje jsou opravdu dneska naskušenou, protože málo který oddíl vlastně má takhle malinký děti. Takže aby si to zkusili, tak jsme do toho turné zařadili dneska i opravdu 2007, což jsou, někteří jsou dneska poprvé na hřišti. Na turnaje k nám pravidelně zajíždějí například také naděje baníku Stříbro. Družstvo, které hájilo jeho barvy v neděli, označil trenér Petr Tolar za lidově řečeno všeho chuť. Máme vlastně čtyři kluky 2006, kluky 2007, náš brankář je třeba ročník 2008, tomu jsou čtyři roky. Tady jde hlavně o to, aby ty kluky to bavilo, že jo? aby si zahráli a měli z toho zážitek. Na oživení dlouhé zimní přestávky, kdy se pouze trénuje, jsou podle něj obdobné akce ideální. Pro ty kluky tohle je zpestření, jsou pořád s míčem, mají vyplněnou tu přestávku, kdy v podstatě nemůžeme ven a my jsme strašně rádi, že se můžeme jezdit. Z dalších aktérů nedělního zápolení jmenujme například Chepči, či Lázně Kinžvart. Na palubovce se představili také naděje Viktorie Plzeň. Už jsme tady letos po třetí, no, turna je vynikající. Jezdíme sem každý rok, jezdíme sem rádi, protože vynikající organizace, vynikající soupeři, no a krásný, krásný, prostředí a krásná atmosféra je tady. Trenér Viktoriánů zdůraznil, že výsledky jeho svěřenců na obdobných akcí pro něj nejsou směrodatné. Důležitá je prý hlavně hra celého týmu. Jak se prezentuje na venek, zajímá mi, jak ty děcka dávají góly, jak hrajou, s jakou z toho mají radost. Fotbalový klub Tachov ale halové turnaje jen nepořádá. Dalších, které organizují jiné kluby, se pravidelně i účastní. Pravidelně jezdíme, Karlovy, Vary, Ostrov, dneska jsou třeba 2005. v Ostrově v Rokicanech, takže jezdíme určitě. Série zdejších turnajů je naplánována až do konce února. Nejbližší akce se ve sportovní hale uskuteční 20. a hned poté 27. ledna. Při zápolení nejmenších nadějí se nakonec ze zvítězství radovali Lázně Kinžvard. Za nimi skončili Cheb a Plzeň. Naše Ačko bylo čtvrté.